Takže omlouvám se, omylem se mi to vyplo. Omylem jsem zmáčknul na to tlačítko vypnout. No a vyplo se to. Takže pokračujeme. Takže tady to bude na 2 díly. Možná i na 3, 4 nebo 5, 6 nebo 7, 8 nebo 9, 10 nebo 11. Zachází nám tady sluníčko, takže já bych asi přes noc zůstal tady na tom stromě. On je na zemi a já tady v klídku na stromě. Co Já jsem tady byl takový zakopaný v tom. na stromě, No. Neutíkej mi. Já jdu jenom na strom, ty vole. Řekl jsi mi, že mám jít na strom. Ne, Dáme tě prase vidím. tam je dole. Ale to je mi teď na prd. Potřebuji se schovat. No. Aha, tady je ty. No tak co budeme dělat? Tady je. Rozhodně pak budeme natáčet se Zdendou ještě jedno video, pokud se mu bude chtít. A fakt se omlouvám, toto video bude nejspíš na 2 díly. Možná i na víc. Na 2 díly, protože já jsem to omylem vypnul. Omylem jsem to zmáčknul a vypnul jsem to, takže tady to video bude na 2 díly. Právě tady vidím, slyším zombíka. Dobrý, jenom ho slyším. Kámo, já tady mám takový ale musím zůstat takhle na tom. Já tě tam úplně vidím, kámo, jak se na tom stromě. Máš u sebe nějakýho zombíka? No. Cože? No. Já u sebe... Já ho vidím pod tvým stromem. Fakt? Sleduj. Tam takhle stojí, vole. Čeká na Pepu. Tady, já ho taky vidím. Hej, tenhle je můj. Tenhle sapling. Jo. A teda ten John. Čau ty, čumile. Já jdu dolů. Ty vole, takový cirkus, vole, jak tam děláte z autíčka. Já se bojím, já tady mám zombíka. A creepera! Zdendo, pomoc! Já tady mám creepera. Je mi pomůžeš, co? A dokonce i malýho zombíka. Tak to se... Oj, podívejme. Hej lidi, tamhle vzadu je můj kámoš Denda, tak jděte zabít jeho. Ke mně se stejně nedostanete. Doufám, že se ke mně opravdu nedostanete. Možná tak... Co tam dolů lezete, kurva? Jdete mě bejt. Vy tu máte hlad, tak tady máte... Ty vole. Ty vole, já vám chci dát saplingy na jídlo. Tady máte saplingy, jasně jste je. Vlastně, vy jste vybírali. Saplingy vás nezajímají, co? Jsou to jen stromy. Hubu drž. Přesně tak, žu na tebe. Pitomče. Jak tam vidíš tu moji jmenovku. A já vidím tu tvoji. Ty lezeš taky na strom? Na sapling taky. Na džungli. Já tě tam vidím, kámo. Na tom stromě? Jo, tak na té špičce vidím tvoji jmenovku. Tohle jsou jiný stromy. Ty lezeš vysoko. Tak to mám dělat nízko. Čekaj na svou tetičku a zahře. Hej kámo, už si mě nevšímá, jedou za tebou. Kámo, to jsou vybíravci. Pepito. Není tady někdo. Tak tam nechovat. Kámo, Pojď vole. máš dřevo. Já 24, já to ještě mám pod sebou, jak jsem se kopal nahoru. Já taky pod sebou a mám 42. Fakt? Ach jo. Já tu mám takový. Takže lidičky, tady bych to asi ukončil, protože to by bylo hodně zdlouhavý. Takže uvidíme se u příštího videa. Doufám, že nebude zase na 2 části a čus!